Dobrý den, milí diváci. Jsem ráda, že se spolu vidíme ještě v letošním roce. I dnes vám nabízíme souhrn událostí. Pojďte si společně s námi připomenout uplynulý rok. Město Kunovice čekají úpravy koryta řeky Olšavy. Protipovodňová ochrana je dlouho připravovaným projektem. Realizaci v současné době už nic nebrání. Vypovídající je i podpis smlouvy o dalším postupu mezi starostkou Ivanou Majíčkovou a generálním ředitelem Povodí Moravy Václavem Gargulákem. Celá protipovodňová ochrana města Kunovic, ta, která právě dnes jsme podepsali smlouvy a která bude zahájena příští rok, sebe zahrnuje úpravu i stávajících protipovodňových zdí a protipovodňových hrází, že u těch musíme je zkapacitnit, uvést do perfektního stavu, tak aby dokázali ochránit město Kunovice před 20letou vodou. Ochráněno bude téměř 1400 obyvatel na území pokrývajícím více než 190 hektarů, ve kterém se nachází 400 stavebních objektů. To posune zase Kunovice jako město hodně dál, protože součástí těch protipovodňových opatření je také nábřeží, které bude podél řeky Olšavy po jedné i po druhé straně. Takže opravdu i Kunovice změní trošku svůj charakter. Protipovodňové opatření povede od koupaliště, kde bude vybudována betonová hráz. Severně pak bude provedená sypaná, kde bude vytvořen retenční prostor pro zadržení vod přitékajících do Kunovic. Přes zastavěné území budou oboustranné ochranné stěny. V západní části pak betonová hráz přejde do sypané zemní. Věřím, že ta stavba bude probíhat, jak říkala paní starostka, v krátkém a nechci říct pohodovém, protože budou to opravdu zásahy a bude tam potřeba nějaká tolerance lidí, osob prostě, budou mít někdy omezené příjezdy k domům, ale že bude za pochopení lidí v krátkém čase stavba zrealizována a v požadované kvalitě. Stavební práce mají začít na jaře příštího roku a trvat budou téměř 2 roky. Akce bude probíhat za finanční podpory Ministerstva zemědělství. Žádost o dotaci byla už podána. Celkové náklady mohou dosáhnout až 250 milionů korun, na kterých se bude podílet i město Kunovice a Povodí Moravy. Skutečná cena však bude známá až po vysoutěžení dodavatele. Kolonáda v Luhačovicích prochází aktuálně velkou proměnou. Ta však nemá za cíl kompletně změnit její současnou podobu, ale navrátit jí původní historický vzhled. Lázeňský areál totiž postupem času začal vytrácet své kouzlo, proto bylo potřeba začít jednat. Na jeho prostředí začala postupná realizace už před 5 lety. Obnovili jsme zeleň, komunikace, vytvořili nové odpočinkové místa, tak si myslíme, že přes všechno, přes veškerý středobod, jakým ta kolonáda je, takže si lidé užijí veškeré ostatní místa a upřímně řečeno, ona kolonáda už dávno neplnila roli, jakou měla plnit, aby byla přirozeným korzem lázní. Areál byl postaven na přelomu 40. a 50. let minulého století podle projektu architekta Oskara Pořízka v duchu funkcionalismu, který byl postupnými zásahy lehce pozměněn. Rekonstrukce, která se bude týkat haly Vincentka, kolonády, galerie a átria, má navrátit objektům původní vzhled. Toto území, celý lázeňský areál, je navržen na zápis na seznam UNESCO. Tyto objekty jsou kulturními památkami České republiky a právě díky tomu, že jsou to kulturní památky na území navrženém na UNESCO, se nám podařilo sehnat velkou dotaci a ta dotace bude krýt 95% nákladů za celou tu akci. Ty činí více než 103 milionů korun. V patře haly vznikne expozice o minerálních vodách. Další novinkou bude pítko s Vincentkou přímo v kolonádě, kde dříve byla voda z pramene Amantka. Návštěvníci tak budou mít k dispozici Vincentku i mimo provozní dobu haly. Na kolonádě tady, kde stojíme, tak tato tlažba, tyto povrchy kompletně půjdou pryč a budou nahrazeny novými, úplně novými. Nebude to repas tohoto, ale bude to nová tlažba, která ale bude výrazně imitovat to, co teď tady vidíme kolem sebe. Výraznou změnou bude také odstranění zastřešené části kolonády, díky kterému se celý objekt prosvětlí. Revitalizace celého objektu zabere více než rok, to však provoz lázní nijak neomezí. Les Důbrava za sídlištěm Bažantnice v Hodoníně patřil vždycky k místům, kam obyvatelé města chodili na procházky nebo za odpočinkem. I dnes je tu například zoologická zahrada a v jeho těsné blízkosti stojí velké sportoviště. Ale les jako takový je plný nepěkných míst a navíc v něm probíhá těžba dřeva až do holosečí. To chce změnit iniciativa Lesopark Důbrava, která seznámila veřejnost se svými záměry na akci s názvem Kopeme za Lesopark Důbrava. My jsme za MND a FK Hodonín investovali do umělé trávy,
A při těch investicích jsme přemýšleli o tom prostoru dále. A vlastně to je ta myšlenka, že tento prostor, který tady historicky byl společenský a Hodoňáci ho velmi intenzivně využívali a mají ho rádi, tak bychom ho chtěli znovu oživit. Myšlenka na využití tohoto prostoru vyšla od sportovců, především z fotbalového oddílu FK Hodonín. Proto byla i součástí komunitního dne s názvem Kopeme za lesopark Dubrava, především fotbalová utkání. Nechybělo ale hudební vystoupení ani řada stanovišť, kde mohli děti soutěžit a dospělí se dozvěděli více o záměrech na změnu z hospodářského lesa v lesopark. Se studií, která může být podkladem pro budoucí řešení tohoto území, přišli studenti fakulty architektury Mendelovy univerzity. Naším hlavným cieľom bolo teda nájsť nejakú tú bilanciu medzi tou ekológiou a tým, čo ľudia potrebujú, nejaké tie športové aktivity. Takže sme tu obnovili bežecké okruhy, naplánovali sme teda tri rôzne délky, aby sa ľudia mohli rekreovať, ako by len chceli. Napojenie cyklotrás na juh a sever územia. Ďalej je tu stezka pre inline, sú tu rôzne pobytové zóny, upravenie priestoru pri domove seniorov, aby si mohli odpočinúť. Je tu detské hřiště, sú tu naučné stezky naplánované a nové lávky cez vodné plochy, mokšady. Mezi nejnavštěvovanější místa tohoto území patří Hodonínská zoo. Ta má také plány na rozsáhlou modernizaci, které představila veřejnosti. Podle těchto plánů by v ní v budoucnu vyrostlo 6 objektů, které by představovaly různé biotopy od afrických pouští až po americké pralesy. To, co je nejnovější, je ta první polovina stávající části, která je nejvíce rozpracovaná a myslíme si, že letos v listopadu, jestli všechno dobře dopadne, budeme žádat o dotace z Evropské unie a samozřejmě nějakým přispěním města Hodonín, abychom mohli realizovat to, co už je dneska naplánované. Všechny myšlenky a plány se týkají prostoru od zástavby v Hodonínské Bažantnici po silnici číslo 55. Tento les už nyní vlastní město Hodonín. Co a jak se v něm změní, to je ovšem otázka až pro budoucí zastupitele města. Město Kyjov už rok intenzivně diskutuje se svými obyvateli o tom, jak by mělo vypadat zrekonstruované koupaliště a krytý plavecký bazén. První beseda se konala na začátku září 2017 a ta, která tento proces završila, se uskutečnila na začátku téhož měsíce, ale o rok později. Na koupališti se na ní sešlo asi 50 lidí. Z těch předchozích intenzivních rozhovorů s občany de facto vyplývá potvrzení toho, co doporučuje odborná komise, tedy návrhu architektonického studia Séna, které de facto nejvíce odpovídá tomu, co si občané a návštěvníci koupaliště přejí. Zachování obudů bazénových těles, to je velké padesátky plavecké, včetně skokanských můstků, kyjovsky řečeno tramburek a v té neplavecké části samozřejmě doplněné určité atrakce. Ta krytá část by potom měla mít čtyřdráhu 25 a bohatý wellnessový program, na které upozorňovali především sportovci, neboť to samozřejmě u nás ve městě chybí. Před rokem se předpokládalo, že se opraví koupaliště a později vybuduje samostatný krytý bazén. Na základě názoru odborníků i veřejnosti nakonec přišlo město k závěru obě zařízení spojit. Ze 4 studií na toto téma se odborné komisi i veřejnosti nejvíc líbilo řešení místních architektů ze studia Sena. My jsme se snažili zachovat to maximální možné míře stávající venkovní bazény a potom uspůsobit to krytý bazén danému prostředí, které tady je na ulici Mezivodí. To znamená návaznost na rodinnou výstavbu, aby jsme tady nestavili velký dům, ale přiměřenou hmotu, která je rozčleněná vertikálně na jednotlivé části a nepůsobí nějak negativně vůči svému okolí. Na besedě zazněly nejrůznější názory i návrhy často protichůdné. Rozhodující slovo však budou mít zastupitelé města, kteří rozhodují o využití obecních prostředků. Zastupitelé, kterým končí funkční období vlastně na konci září, budou mít poslední zasedání v druhé polovině měsíce září, seznámí se s těmito výsledky, seznámí se i s harmonogramem, ale domnívám se, že to konečné rozhodnutí i z hlediska financování, zapojení do rozpočtu roku 2019 bude mít potom na svých bedrech zastupitelstvo, které vzejde z komunálních voleb. Odborníci teď také přišli s názorem, že vše podstatné se dá vybudovat rychleji než za rok. V praxi by to znamenalo, že obyvatelé Kyjova by nepřišli ani o jednu koupací sezonu. Ta příští by ovšem ještě proběhla na staré plovárně a byla by o nějaký ten týden kratší. Mezitím by město stavbu připravilo a začalo by s ní tak, aby měl Kyjov nové koupaliště v létě roku 2020.
Přestože vznikla samostatná Československá republika 28. října 1918, hlavní část oslav z tého výročí v Uherském Brodě připadala na pátek 26. října. K této příležitosti byla 98 let stará lípa na Masarykově náměstí prohlášena za památný strom. Poté zavedl průvod skautů všechny zúčastněné na Mariánské náměstí, kde došlo k slavnostnímu vysázení nové lípy svobody. Já jsem nadšený z toho, že jsou tady mladí, že jsou tady děti, že jsou tady skauti, že jsou tady rodiny s dětmi, pochopitelně jsou tady radní, jsou tady zastupitelé, čili beru to jako příjemnou společenskou událost, že vlastně je to skutečně oslava české státnosti, respektive stalet vzniku Československa. Celkově tak bylo v naší republice vysázeno symbolických 2018 lip. Ta v Uherském Brodě má stáří 7 let a protože je navržena jako párový strom, měla by k ní v rámci dokončení rekonstrukce celého Mariánského náměstí přibýt druhá. Oslavy výročí dále pokračovaly pietním aktem a večerním koncertem. V momentě, kdy se budou neustále připomínat vlastně ty historické události, ty zásadní milníky české státnosti, tak to je vlastně pro vývoj budoucnosti jenom dobře. Chyby opakují hlupáci, kteří nejsou poučeni z minulosti. Do oslav se zapojili nejen zastupitelé a široká veřejnost, ale také uherskobrodští skauti. Ti navštívili okresní archiv, kde bádali v kronikách města, aby vypátrali všechny lípy, které se v rámci výročí oslav republiky v Uherském Brodě vysadili. Vše zdokumentovali a výsledek prezentovali veřejnosti. Tři osobnosti z české strany a tři ze srbské dostali na kyjovské radnici skleněnou plastiku a pamětní list za rozvoj česko-srbské spolupráce a přátelství mezi Kyjovem a Kragujevacem. To trvá už 15 let, přestože doposud bylo neformální. Začalo organizováním společných česko-srbských táborů na základně Kyjovského domu dětí a mládeže Hutisko Solanec a také basketbalového soustředění U-Basket Camp. Obě akce v těchto dnech probíhají. Slavíme 15 let společné družby a chceme dneska ocenit osobnosti, které stály na jeho počátku, které ji podporují, ale také budou do budoucna rozvíjet. Mě vždycky těší, když mu přijedná Hutisko Solanec a vidím tam úsměvy dětí, nebo tady na U-Basket Campu, a pokud by jenom tato spolupráce přinesla úsměv, tak už to je velký dar. Letitá spolupráce obou měst dostala teď smluvní rámec. Na základě zrcadlového projektu by měla v Hutisku Solanci a zároveň v Kragujevaci vyrůst multifunkční hřiště pro děti. Pokud se nám tento zrcadlový projekt podaří, a pevně tomu věřím a všechno pro to děláme, potom bychom mohli v druhé fázi navázat dalším společným projektem, kdybychom chtěli opravit rekreační středisko Hutisko Solanec a obdobné středisko, které má právě město Kragujevac. Děkanem fakulty Univerzity Tomáše Bati v Uherském Hradišti byl doposud Jiří Dostál. Za největší úspěchy jeho funkčního období lze považovat akreditaci navazujícího magisterského programu, díky kterému má fakulta už první absolventy s inženýrským titulem. Po 4 letech na jeho pozici nyní nastoupila dosavadní proděkanka Zuzana Tučková. Já si myslím, že to je velmi důstojná nástupkyně na místo děkana této fakulty, takže ji vyzeznám. A kež by se podařili uskutečnit, aby se to, co jsme tu nastolili před 4 roky, konečně začalo v plné míře realizovat. Cílem děkanky Zuzany Tučkové je mimo jiné také akreditovat studijní programy i v kombinované formě pro navazující magisterské studium. To znamená rozšířit portfolio našich programů, které nabízíme pro studenty, a to je mít programy jak v kombinované, tak v prezenční formě v obou dvou stupních studia, v bakalářském i magisterském studiu. Slavnostní předání funkce, včetně prezentace o vizích a plánech fakulty, si nenechala ujít ani správní rada Univerzity Tomáše Bati v čele s předsedkyní Alenou Gajdůškovou. Jsem přesvědčena o tom, že když se jim podaří všechno to, co si předsevzali, když získají ty potřebné akreditace v těch nových oborech, bezpečnost společnosti, environmentální rizika a tak dále, takže o tuto fakultu bude velký zájem nejenom ze strany studentů od nás z regionu ze Zlínského kraje, ale z celé republiky. V současné době má Fakulta logistiky a krizového řízení více než 700 studentů. Nabízí studium v programech zaměřených jak na oblast ochrany obyvatelstva a krizového řízení, tak na environmentální bezpečnost. Příští rok oslaví fakulta 10. jubileum svého založení.
Začínala na faře u Moravního nábřeží s jednou službou, a to denním stacionářem, 8 klienty a 4 zaměstnanci. Už o rok později se přestěhovala do prostor bývalé mateřské školy v ulici Na Stavidle, kde působí dodnes. Řeč je o Uherskohradičské diakonii, která v letošním roce slaví 20 let působení. Proto ve středu otevřela své dveře nejen klientům, ale také široké veřejnosti. Chci poděkovat svým spolupracovnicím i lidem, kteří se kolem diakonie pohybují, za to, že můžeme konat tady toto skvělé dílo vlastně spolu dohromady. Na slavnostním odpoledni se ukázala i radní Zlínského kraje Michaela Blahová, která pomáhala s krájením narozeninového dortu. Já jsem poděkovala, a protože 20 let to je úžasná doba, kterou už mají za sebou, takže vždy je to velmi k ocenění. Pokud se to takhle daří, je vidět, že tady jsou jak uživatelé, tak pracovníci spokojení a že se tady daří realizovat dobrou věc. Diakonie během roku nezahálí především v doprovodných aktivitách. Za zmínku stojí například každoroční benefiční běh 2 míle pro diakonii. Děláme benefiční divadla, možná příští rok přivítáme právě pana Duška se 4 dohodama. Benefiční koncerty, když se podaří, dřív jsme dělávali kloboukový bál, ale ten už neděláme, možná ho nahradíme nějakou jinou akcí. V současné době diakonie kromě denního stacionáře poskytuje také ranou péči rodinám s dětmi se zdravotním postižením, terénní službu v rámci podpory samostatného bydlení duševně postižených osob, ale i nedávno spuštěnou sociálně terapeutickou dílnu. Milí diváci, to byla poslední zpráva. Budu se na vás těšit v roce 2019. Na viděnou.